Čau diváci, jak se dneska máte? Já teda skvěle, krásně jsem v Praze na Smíchově a mým dnešním hostem bude pan profesor Vladimír Franc. Těšíte se? Já teda fakt dost. Jestli vás Vladimír Franc neoslovil při volební kampani a nepřišel vám jako ten nejsprávnější člověk v čele našeho státu, určitě jste k tomu měli své důvody. Já se vám ho ale dnes pokusím představit jako někoho, kdo by podle mě v této funkci nesklamal jako člověk a rozhodně by jako prezident naši zemi dobře reprezentoval. Takže pojďme do palby otázek na Vladimíra France. Na začátek si popovídáme o politice, kde se tento muž projevuje s inteligencí i pokorou. Myslíte si, že v nadcházejících letech by konzervativní a puritánský český národ byl schopen si zvolit prezidenta jako jste vy? Myslíte, že k tomu lidstvo dospěje a oprostí se od těch povrchních názorů zastaralých? Myslíte, že jsme na dobré cestě? Ale určitě jsme na dobré cestě, ale je to tady mladý a nevychovan ta demokracie. A jaký je názor profesora France na jeho bývalé politické konkurenty? U mě Jana Fischera to bylo už, to vlastně začalo především brzo. A druhé ten servis, který měl, což byla patrně odměna ještě za tu privatizaci pojišťovence v Romanovském kraji, pana Krenka, a i za fotovoltaiku, předpokládám, a tak dále, tak se nešetřilo na tom a byl vožen po světě, kde byl focen s různými osobnostmi, to se platí, takovýhle fotky, protože ty osobnosti celkem by ho nikdy jinak nepotkali. Pak s tím souvisí mediální agentury, různý výzkumový, které taky nejsou jako nějak směrodatné, protože podle toho, jak se jim asi zaplatí, tak řeknou, kdo je nejlepší. No a do toho tisk, který taky psal už od května, že to je jediný kandidát. No a to všechno trvalo až do té doby, než se objevil opravdu fyzicky. No a pak samozřejmě se vidělo, že pan král je nahý, no a už také lidé byli toho nabaženi. Kdyby volby byly v září, mohl to i vyhrát. Takže takový zvláštní paradox, že on byl vystupoval jako jasný kandidát, jasný výherce a naopak tenkrát, když začal kandidovat Miloš Zeman, tak všichni lidé teda z mého okolí se tomu tak jako smáli v duchu a říkali, to přece nemyslí vážně a nakonec mně přišlo osobně, že to měl předem promyšlené a dotáhl to až nahoru. Co si o to myslíte? Myslíte si, že to bylo už předem dané, že to byl předem promyšlený tah od něj? Z těch lidí měli promyšlený kampaně, nevím jak Táňa Fischerová, ale myslím skoro všichni jako dopředu tohokrát. Já jsem se to dozvěděl na konci půlce srpna. Vladimír Franc na rozdíl od svých spolukandidátů do své politické kampaně žádné finanční prostředky nevkládal a řekl nám i proč tomu tak bylo. To nevkládal vůbec žádný finanční prostředky, protože kdybych já sebral, já nevím, 50 milionů jako akor, a kdybych je měl, tak bych je utratil za smysluplnější věci, určitě za smysluplnější. Takže jako to takhle nebylo a nás pak zajímalo, jestli je možný ujít tuto cestu bez těch klišé, že to automaticky musí stát 50 nebo 100 milionů. Jako, já si myslím, že by to mohlo být taky klidně zadarmo, takováhle věc. Přesto bych se vrátila k tomu, že tento váš velký úspěch, jako pro mě osmě to bylo skvělý a já si myslím, že opravdu nevíte, že jestli budete kandidovat znova, nějak podvědomě. Já myslím, že byste do toho jít měl, už jenom kvůli tomu, jaký to bylo předtím, jaká to byla energie, jak lidi pro vás sbírali podpisy a jak najednou, jako kdyby se vrátili částečně časy pana prezidenta Havla, občanský kandidát, kterého tam opravdu lidi chtěli, ne žádný politik. Je pravdu, že jako občanským kandidátem jsem byl opravdu, to jako to je skutečnost. A ono tak je otázka za 4 roky, jak to bude vypadat, třeba teď se bude Severní Korea, nebo já nevím, budeme na Marsu. Mnoho lidí neví, co vlastně v praxi obnáší prezidentská kampaň a následný výkon funkce prezidenta. Ideál se často zbortí i kvůli naprosto marginálním záležitostem. Tohle je takové trošku břemeno, to si když si stěžoval už Havel, že vlastně poté se člověk změní v jakési abstraktum a lidi na to abstraktum delegují veškerou zodpovědnost za své svědomí. No a ten člověk jakýmkoliv životním projevem svým to jim to kazí. Jo, to znamená, já to teďka nechci srovnávat, ale kdyby Ježíše neukřižovali, tak by ten obraz celý život pak už jenom poskvrňoval, pak by začal žít nějakou ženou, pak by měl děti, to je všechno špatně pro takovýhle jako idol. A jak se dá vůbec dobře kormidlovat loď v takovéhle divoké politické řece?
je to takováhle trošku svazující věc, protože člověk nemůže dělat nic pomalu, jako jo, aniž by to nebylo někde špatně. Jo, to je zase rub tohohle. Nikdy se člověk prostě nezavděčí všem. Nezavděčí a ještě když si vytvoří nějaký svůj abstraktní obrázek, tak jakýkoliv svůj životní funkcí to kazím. Furt permanentně to kazím. Jdu po ulici, kazím to. Jím, kazím to. Něco řeknu, kazím to. Jo, čili to je otázka, proto nevím, jak to bude vypadat 4 roky. Třeba budou všichni naštvaný, co jsem vůbec žil. Jako. Krom toho, že byl Vladimír Franc v poslední době spojen s politikou, je především vysokoškolský profesor, skladatel scénické hudby a výtvarník. Co se týče té výtvarní činnosti, no tak teď skončila výstava v galerii města Brna, to je na Špilberku, a ona bude pokračovat, nebo nebude pokračovat a bude se větvit. Část těch velkých obrazů půjde do jízdárny zámku v Moravském Krumlově, to je to místo, kde byla slovanská epopej, tak letos tam bude tohle. No a druhá polovina bude jednak v Kroměříži a takové komorní věci budou v Olomouci a pak mi čeká ještě v červnu další, a červenci další dvě výstavy, jedna v Plané u Mariánské lázní, v galerii ve Věži a pak v galerii Dorka v Domažlicích. A teď něco na odlehčenou. Zajde si Vladimír Franc raději na film nebo činohru? Pojďme si to poslechnout. Jaký je váš třeba běžný den? Co budete dělat dneska po našem rozhovoru? Jaké jsou vaše koníčky? Preferujete kino nebo divadlo? Tak vzhledem k tomu, že mám za sebou 160 divadelních inscenací, tak já vesměs celý život činohru nenávidím. Pár věcí mám rád a opravdu mám rád a viděl jsem je třeba mnohokrát, ale některé věci, včetně svých, jsem třeba dotáhl do generálky, ani jsem je neviděl na premiéře. Takže divadlo a priori to není, jako opera ano, samozřejmě, na té jsem vyrůstal, ale činohru hru nesnáším. Viděl jsem Vlka z Wall Street. A jak se vám líbil ten? Tak Scorsese nikdy nedbám příliš o formu, ale on dělá takové eposy, tak v tomhle tom je úplně klasický film Casino, který mám nesmírně rád. To jsou takový 3-hodinový eposy, kde to prostě stříhá strašlivě rychle, to má neuvěřitelný tempo od začátku do konce. A je Vladimír Franc spíš ranní ptáče nebo spáč? V zimě stávám později, protože když je venku tma, tak co by mě lákalo jako do tmy, ale v létě třeba, když slunce vychází klidně 4:30, tak se probudím klidně takhle brzo a takový letní den, takový letní ráno úplně, kdy je takový to ještě šikmý bílý světlo, je něco krásného. No. Takže milujete spíš léto než zimu? Zima je pro mě takový zakuklený jaro už, takže to jde, ale zima na takový to babí léto a podzim, to je pro mě úplná smrt, to nenávidím. Deprese nebo melancholie? Představa, že nás čeká půl roku tmy a zimy, mě opravdu nepřidává. A teď Vladimír Franc jako milovník zvířat, venčíme Ondřeje a Milana, jak dlouho je máte? No tak Ondřeje, já mám bezmála 15 let. No a Milana mám tak 6 let. Oba dva oříšci. No tak oba dva jsou oříšci. Jeden je vlčáček a druhý je lovečáček. A Vladimíre, co třeba vy a marihuana? Co vy a marihuana například? Nic. Musím říct, že já si myslím, že člověk se má jak si stimulovat normálně a měl by to dokázat bez nějakých pomocných věcí a to záleží na každém člověku, co mu sedne, co ne. Mě to nesedlo, já jsem si dal kdysi jednou a chtělo se mi spát, bolela mi hlava, tak jsem si říkal, proč bych něco takového vyhledával. Čím říkám, jako to je každýho věc, navíc každá rostlina má mnohý léčivý účinky, myslím, že i ta marihuana je má a dobře se to ví. Je to teď spíš takový zástupný totém, na kterým se dokazuje nějaká tolerance, netolerance, než by šlo opravdu o něco takového fatálního. Samozřejmě stát ještě se zastává jaksi zájmu různých farmaceutických firem, takže samozřejmě dělá všechno pro dobro občanů tím, že to nějakým způsobem perzekuje. Na druhou stranu já neznám nikoho, komu by to přidalo na chytrosti. Jo.
A jaký má pan Franc vztah k naší milované Plzni? Vy vlastně máte chaloupku, baráček, kousek od Plzně. Jaký máte názor na Plzeň? Máte tam nějaká oblíbená místa? No, tak Plzeň je pěkný město, já tam mám polovinu, vlastně o tam tady byla polovina mých příbuzných, tedy matka, já jsem synovec Jiřího Trnky a vůči Plzni mám takový vřelý vztah. A co umělcův názor na kontroverzní kašny na náměstí? Tyhle ty kašny, které tam jsou, v takovémhle tomhle tvaru, to by muselo být udělané jaksi opravdu a nesmírně precizně, protože je to takový ten minimalismus. Takhle to na mě působí jako taková moduritová maketa natřená zlacenkou a může si říkat, kdo chce, co chce, to není o tom, jestli je to moderní nebo staré, ale z hlediska toho stylu to je nedotažený. A na závěr malé poselství od profesora Vladimíra France vám, divákům. Tak asi bych si přál, aby lidi daleko víc pracovali sami na sobě, nenechali se oblbovat různými médii, různými davovými psychózami, uvažovali vlastní hlavou, trochu si pamatovali taky, protože lidská paměť, tady mám pocit, že netrvá ani jeden den a to je špatně. No a snažili se pracovat sami na sobě a udělat taky něco, na co si člověk může sáhnout a co potěší i jiné, protože jinak se z toho Matrixu zblázněj. A co bych vám, milí diváci, na závěr ráda řekla? Že jsem naprosto zaplavená pozitivní energií a Vladimír France je fakt úžasný člověk. A do budoucna volte moudře a možná i trochu modře.